Dobrý podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a každé pondělí máme pořád nad dopisy posluchačů s interakcí. To znamená, že telefon s číslem do studia Beta 731 720 756 je připravený na vaše SMSky nebo i na vaše telefonní volání, pokud mi to bude fungovat. A já doufám, že bude. V první řadě bych se chtěl zmínit o tom, že dnešním dnem, tedy 25. května, nastalo další rozvolnění karanténního opatření v nouzovém stavu. A došlo k tomu, čeho jsem se od začátku obával. Zatímco veškerá média, mainstreamová média, tedy aspoň na internetu, uváděla všechny změny, které ode dnešního dne platí, tak jsem se nikde nedočetl to, na co jsem čekal a čeho jsem se obával. Zdali se taky vyjádří šéf státu v nouzovém opatření minister vnitra al -Hamaida, že bere svým rozkazem policejním orgánům Pravomoce, které měly v době toho nouzového stavu. Nic takového jsem se nedočetl. To znamená, že pokud to nebylo utajované, to odvolání, a velice bych se divil, že by se mainstream o tom hned nezmínil, takže to platí. To znamená, že policisté mají i nadále po rozvolnění zvýšené pravomoci a mohou dávat na místě až desetitisícové pokuty. Mohou stejně tak, jako to dělali předtím, že perzekvovat lidi. A to se mi nelíbí. Stejně tak nebylo odvolání, odvolané ono šmírování lidí, kde se dobrovolně, prosím pěkně, přihlásil 1,5 milionu telefonních odběratelů, tedy majitelů mobilních telefonů, aby mohly být šmírovány po těch telefonech. Také jsem se od pana Primuli nikde nedozvěděl, co ta chytrá karanténa přinesla pozitivního. Ani jedna informace, že by to něco pomohlo. Nedozvěděl jsem se to. Koronavirus, a víme to od skvělého pořadu s paní doktorkou Seňou Pekovou, mimo jiné ten pořad se vám velmi líbil, měl jsem na něj v mailech velmi dobré odezvy, byl hodně poslouchaný, tak jsem se také nedověděl o, o, o tom, že by ta chytrá karanténa ani percentuálně, ani početně kolik zachránila, nebo objevila infikovaných lidí. Za to jsem se dozvěděl, že v rámci toho prvního, řekl bych, prvního náporu u rozvolňování přijelo do, do dolu Darkov asi 200 nebo 300 nebo tak nějak několik stovek, několik stovek dělníků z Polska, a okamžitě tam už mají 229 infikovaných lidí. Takže tamto rozvolňování zatím neplatí. Je to tím, že za prvé ten koronavirus není žádná chřípečka, není žádná legrace, ale na druhou stranu toho využili ti, co chtějí ovládat svět, ten Deep State, NVO, globalizátoři, tak toho využili tím, že z toho udělali tu své pandemie, z toho udělali opravdu ohromný humbuk. Postrašili lidi. A dopadlo to tak daleko, že se lidi bojí. Bojí se o své zdraví, o své životy. Já se jim nedivím. Na druhou stranu mě chodí informace a čtu informace i v diskuzích, abych byl v obraze, že hodně lidí píše, já nemám žádného známého, který by dostal koronavirus. Byla to všechno jenom, teda ten COVID-19, bylo to jenom humbuk, bylo to jenom vyprovokované, úmyslné a bylo to v podstatě podvodné. Já nevěřím tomu, že to bylo podvodné, protože například náš bývalý kolega a stále veliký kamarád a hodný chlap, Pavel Matějka, tak ten měl kamarádku známou, 44 let, která na následky nakažení koronavirem zemřela ve 44 letech. A další námitky jsou, že COVID-19 ještě nikoho nezabil, ale ti lidé umírají na něco jiného. Tak k tomu je potřeba říct ještě jednu velmi důležitou věc. Od roku 67, kdy byl poprvé Detekován, sice se spožděním, ale detekován virus HIV, v 80. letech se to rozjelo, v 90. letech z toho byla podobná, podobná pandemie, to vyhrožovali, tak ještě nikdy nezabil HIV virus při propuknutí nemoci, tedy AIDS, nezabil ani jednoho člověka. Vždycky zemřeli ti lidé na selhání imunitního systému. Zemřeli na obyčejnou malou chřipku. Zemřeli na různé běžné nemo nemoce. Na nachlazení, na kašel, na rydnímu. Protože to tělo mělo zničený, nebo má u AIDS zničený e, imunitní systém, a ti lidé umírají na běžné, zcela běžné choroby. A nikde se nepíše o tom, že AIDS není vůbec nic, že to je v podstatě, že nikoho nezabil. S tím COVID-19 je to podobné. Ti mladí lidé, kteří umírají na COVID, tak umírají na takzvanou hmm, tou nějakou uh, bouři, imunitního systému. Paní doktorka to vysvětlovala, že v podstatě se jedny, ten, ten, imunitní systém zblázní a sežere jeden druhého a toho člověka to zabije. Myslím, že se tomu říká statická bouře. A o to je to nebezpečnější. Takže bylo to nebezpečné a je to nebezpečné. Ale je to zneužité. Zneužili to toho, ten deep state a ti toho zneužili takovým způsobem, <kým> že se svět a lidé ve světě bojí. A když se lidé bojí, jsou snadno ovladatelní. Policie se to všude na světě velice hodilo, protože ze strachu ti lidé začali udávat jeden druhé. Čet jsem nedávno nějaký takový článeček, že nějaká modelka, oni si dneska všechny ty prostitutky říkají modelky, takže tam sekala s manželem zahradu nahý a bez roušky a okamžitě, a nebylo to u nás, prosím, myslím, že to bylo ve Spojených státech, ale neberte mi za slovo, jestli se to četli, nevím, kde to bylo, okamžitě na ní poslali udání sousedé a poslali tam policii. Stávali se případ, případy, že si šel eh, chlap, jako většina z nás, kuřáků, tak dneska už nekouříme doma, protože tam opravdu to ten byt potom smrdí nebo v dům, tak si šel bez roušky zakouřit na svůj vlastní balkón, to znamená minimálně 10 metrů od nejbližšího balkonu, nebo 5 metrů, kde je jedno. A okamžitě u nás byli udání na policii, že si dovolil kouřit bez roušky. Tak to je ten strach. A to je ten účel, proto to dělají. A další věc, další manipulace, další zotročování nebo snaha o zotročování lidí. Představte si, psali, v Číně pálí peníze, hotové peníze, protože by mohly být nakažené koronavirem. A neplaťte hotově, plaťte, plaťte jenom převodem. Overtonovo okno. Opět otevřené Overtonovo okno. Protože co Nejvíc zotročí svět, co nejvíc zotročí lidi, když mu budou diktovat, co si může a nemůže koupit, a budou vědět o každém halíři, který ten člověk vydá, u koho, za co a kde. To všechno se dneska podle kartou, platby kartou zjistí. A proto já se snažím platit co nejvíce v hotovosti. To znamená, že si vybírám peníze z účtu u bankomatu a je mi jedno, že o mě vědí ty, co to sledují, ty, ty bankéři a ten deep state, že si vybírám tam, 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 ale už nevědí, za co to utrácím a kde. I když byl ten, ten humbuk s tím koronavirem nejhorší, i když se dělali nesmyslná opatření, tak i přesto jsem platil. A ty obchodníci mi to brali ty peníze. Takže já jsem přesvědčen o tom, že zase ten zločinecký mainstream, který podporuje zničení národní, v podstatě lidské hrdosti a lidské své bytnosti, takže je vypouštěl schválně takovéto informace, že jsou obchody, které odmítají ze strachu z koronaviru. Brát hotové peníze. Zatím tady platí zákony této země, a ani výjimečný stav, i když ho nazývala vláda nouzovým stavem, tak tyto zákony všechny nerušil. A jeden z těch zákonů, který tady platí a platil i v době nejhorší tuhé karantény, bylo nebo je ten zákon, je, že lidé mohou platit hotově. Bohužel, v Rakousku se přijal zákon, že je lidské právo rakouských občanů vlastnit hotovost a platit hotovostí. Je to obrana proti ovládnutí mas lidstva tím, že mu znemožňují, že mu znemožňují placení v hotovosti. A pokud by se to, a ve Švédsku se to rozvíjí, na plné pecky, dokonce tomu lidé tleskají. Ano, samozřejmě. Já si neukážu, nedokážu představit, jak lidé mohou tleskat vlastnímu zotročení, ale jsou tak zbrblí, že tomu tleskají, tak tam už se na to pomalu zají, najíždí, že se nebude smět vůbec platit hotově. Nebudou zkrátka existovat hotové peníze, budou jenom karty. A teď si představte, že se tam v tom Švédsku najde nějaký příslušník těch jejich, já nevím, jak si jmenujou, ty lidi, kteří se tam snaží bránit se islamizaci, ale podle mého názoru Švédsko je ztracené. Ale tihle ti lidé tam jsou a ti, ten stát, ten deep state, totálně může odříznout od všeho. Zkrátka jedním kliknutím centrálního počítače nebo počítače v té bance, kterou dostane příkazem ta banka, mu zablokují tu platební kartu. A ten člověk si nekoupí nic, pokud by nebyly hotové peníze. Nic. Já jsem kdysi, začátkem 90. let, když jsem ještě koukal na televizi a díval jsem se i na americké firmy, tak jsem viděl docela zajímavý film ze Sandrou Bullock a jmenovalo se to The Net Seag. Bylo to o tom, jak oni chtěli totálně zlikvidovat osobnost, protože se jim nehodila. Právě tu Sandru Bullock. Ona počítače jí vymazali. Ona neměla peníze, i když je de facto měla na účtě, tak je neměla a nemohla si koupit ani vodu k tomu to bylo varování tehdy před tím, co nás čeká. A k tomu to oni spějí. Když by se našli lidé, kteří pro jejich stále víc, kteří protestují proti tomu, jak nás tady neustále sešněrovávají, tak pokud přestaneme mít hotovost a nebudeme, smít plat... nebudeme smět platit hotovosti, tak nás totálně zlikvidují totálně zlikvidují. Musíme se tomu bránit. Musíme se snažit přesvědčit naše poslance a znova opakuji, v každém volebním obvodě poslaneckém, kde ty lidé kandidovali, tak ti poslanci ze zákona mají otevřenou svůj kancelář. Lze to zjistit na internetu, lze tam zjistit dny, kdy tam musí úřadovat. Jsou výjimky, kdy tam neúřadují, například když je třeba mimořádné zasedání sněmovny, tak to nemusí, nemůžou dopředu vědět, tak to tam potom i musí být poznamenáno. A tam na ně tlačit, aby podporovali návrh zákona, který když si už podala SPD a já budu tlačit na SPD, jestli to tak mohu říct, nebo spíš doporučovat, aby ten návrh zákona znova otevřeli, vypracovali a podali, a to podobný zákon jako v Rakousku, abychom měli v našem zákonodárství uzákoněnou možnost platit hotovosti, abychom mohli tímto čelit snahám toho, těch globalizátorů nového světového řádu, ovládat, naprosto ovládat lidi a masy a že se jim to daří, především u té mladé generace, jsem e, z toho svědkem zaprvé na tom internetu dnes a denně, podle jejich, podle jejich e, komentů a taky i osobně. Dokonce jsem dneska četl, že lidé, kteří budou nosit roušky, protože mají o sebe strach, takže jsou to voliči papiše, že mu lezou do zadku a proto nosí roušky. A že ti, kteří protestují proti Babišovi, Babišovi, ti sluníčkáři, kteří na téhle vládě, i když ji taky nemusím, tak oni na ní nenechávají nic suchou. A přesto spočítejme nebo porovnejme počet obětí a počet nakažených s námi a se stejně velkým švédskem. A my v tom máme ještě mnohem větší nevýhodu. Ve Švédsku totiž tam nahoře na severu, je velmi nízká lidnatost. Tam je lidnatost snad tři lidi na čtvereční kilometr, když to u nás takovéhle oblasti, které jsou prakticky bez lidí, máme velmi, velmi výjimečně. A ten rozdíl byl vidět. Takže i když nemám rád Babišu, Babiše ani jeho vládu, ani ano, taky musím přiznat, že se s tím, s tím, tou epidemií porovnali v podstatě dobře. Ale tihleti sluníčkáři, tihleti eurohujeři a v podstatě vlez do prdelisti Bruselu a Washingtonu, tak ti už dneska rozdělili akci, že ten, kdo nosí roušky, je volič babiše a měl by, mělo by být vůči němu pohrdání dávat na najevo. Já ty roušky taky nemůžu ani cítit, strašně špatně se mi v tom dýchá. A když bylo teplo, které teďka v současné době tedy není, ale když bylo teplo minulý týden a byli jsme jednou za deset dní nakoupit, tak za dvě hodiny toho nákupu ta rouška od toho dechu byla úplně mokrá. A jak jsem si přečetl, tak to je živná půda pro věry právě. Teplo od dechu a mokro. Nicméně paní doktorka Peková nám vysvětlila, že ty kapénky, takové ty velké dělové koule těch, kde jsou ty věry hodně obsaženy, takže ta rouška zabrání. Takže, ale znova ještě na závěr tohoto toho vystoupení opakuju. Nikde jsem nečetl to, co předpovídali odborníci, že s uzavřením nouzového stavu a s rozvolněním, že zároveň zruší mimořádné pravomoce policie. Nic takového jsem nečetl. Tak tady mi volá telefon, tak já ho vemu, když jsem ještě neskončil. Tak dobrý večer, slyšíme se. A je, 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 je. Tak telefon nám přestal zvonit. Já jsem se na něj nekoukal, takže vy, kdo jste zvolali, zvol tak se vám omlouvám. Tak a ještě vám, dám, ještě vám řeknu jednu věc, vážení přátelé. A to je, že se nám tady chystá, to jsem taky neskačet, ministra, ministra životního prostředí, myslím, že se jmenuje Brabec, který prohlásil, že pokrok nelze zastavit a ať se nám to líbí nebo nelíbí, takže budeme čipováni. A že se můžeme dočkat doby, kdy nám budou v porodnicích, aniž by to rodič, tedy matka věděla, čipovat pod kůží děti. A proti tomu musíme neskutečně protestovat. Protože nikdo nemůže. Já jsem tady měl kdysi pořad, který jsem samozřejmě převzal od někde z cizího serveru. Kde se jasně říkalo, co všechno ty čipy mohou dělat. A oni opravdu nejenom, že budou sledovat každý krok, ale oni mohou dokonce při určitém vylepšení technologie ovládat chování toho člověka. A proti tomu čipování se musíme velmi, ale velmi ohrazovat. A já řeknu, teď přečtu jenom, co my. K tomu poslal Byzantský katolický patriarchát výzvu. Výzvu a také ji přečtu, protože si myslím, že to je velmi důležité. Katolický byzantský patriarchát se připojuje k biskupům Moldávie a obrací se na pravoslavné i katolické biskupy s prozbou. Zabraňte čipizaci. Základní informace. V plánu redukce lidstva je nejsilnější složkou čipizace. Co je nutné, aby fungovala? Systém antén 5G. Zavádění systému 5G má kromě toho výrazně ničivý vliv na lidský organismus. Vyvolává řadu nemocí, takzvaný syndrom 5G. K příkladem je Wuhan v Číně, kde koncem roku 2019 postavili 10 000 antén sítě 5G, aktivizovali systém a lidé, kteří používali bezdrátové internetové spojení či chytré telefony, padali jak mouchy. Vše se pak pohotově zamaskovalo koronavirem. Následně byla vyhlášena plánovaná pandemie. Jaké měli inženýři redukce lidstva připraveno řešení? vakcinaci. Je už známým faktem, že s vakcínou se do těla dostávají nejen jedovaté látky, ale dnes i nanočí. Nebezpečná je i vakcína proti obyčejné chřipce a vůbec každá vakcína. Bylo zjištěno, že v USA se povinnost prověřovat vakcíny nedodržovala 32 let. Je tady uveden odkaz na zahraniční nějaký článek. Nejen proto nejvyšší soud USA zrušil povinnou vakcinaci občanů. Hlavní příčinou je nebezpečí vakcinové nanočipizace. Je třeba, aby si lidé byli vědomi ohrožení 5G anténami, které se tyto dny ve velkých městech budují. Pokud by byl systém 5G zaveden, chytré telefony a bezrátové spojení se stanou de facto vražednými nástroji. Opět je tady uvedený odkaz. Japonsko systém 5G odmítlo. Znakem apostáze církevních hierarchů je, že skrytě nebo otevřeně prosazují vakcinat. Prvním stupněm je testování proti koronaviru. Dominikán, apostata z Kijeva, už prosazuje čipizaci veřejně a drze. Používá přitaživou motivaci, jako by čipy vyřešily všechny zdravotní problémy ale to hlavní nezdůrazní, že totiž celý systém je v rukou těch, kteří chtějí snížit počet obyvatel planety o 6 miliard. Bude tedy čipizace sloužit tvému zdraví a nebo k tvému zabít. Patří proto poděkování moldavským biskupům, kteří jasně vyjádřili aktuální hrozbu a vyzvali vládu i lid Moldávie, aby odmítli vakcinaci, protože dnes, už znamená čipizaci. Opět je tam odkaz. Citujeme. Vakcinace znamená nebezpečí mikročipování. Světový systém antikrista chce dostat do těle lidí mikročipy kvůli jejich kontrole a to za pomocí technologií 5G. Technologie 5G ve spojení s některými vakcínami rozpracovanými v Číně a Itálii se stala příčinou toho, že se objevil tento virus, který obrátil zůru nohama celou planet. Nedejte svůj souhlas k tomu, aby vám dali vakcínu, protože to je finální bod plánu satanistů globalistů, kvůli kterému vymysleli koronavirus a straší jim lid. Dobrovolně vakcinovaný člověk pouští do svého organismu mechanismus nepřetržité kontroly. Vakcína má rovněž vliv na myšlení člověka. Počítač začíná člověku nařizovat, co má dělat, jak má myslet, kdy mluvit, kdy se rouhat Bohu. Varoval mozl, moldavský biskup Markel a vybídl lidi, aby se častěji modlili a četli by. Byzantský katolický patriarchát se sjednocuje s tímto postojem moldavských biskupů. Obrací se na všechny pravoslavné i katolické biskupy. Vážení biskupové, vybídněte vládu ve svém národě, aby po vzoru USA zákonem zakázala povinnou vakcinaci. Dnes mnozí křesťané bez potřeby věnují hodiny času internetu, televizi a mobilům. Tím se dostali do závislosti, už nejsou svobodní. Navíc jsou bezdrátovou technikou v případě zavedení 5G smrtelně ohrožení. Je třeba si dát od ní půst a uniknout tomuto vážnému nebezpečí a hlavně čipizaci. Ježíš říká, Takový druh démonů se nedá vyhnat leč modlitbou a postem. Ať se každý postí vždy ve středu a v pátek bez jídla jen o vodě až do večera. Ve středu byl Ježíš apostolem Jirášem zrazen a v pátek byl ukřižován. Ve středu se postíme, abychom Ježíše nezradili a v pátek ke ctí jeho smrti za nás a také, abychom ho následovali a když bude třeba, podstoupili i mučednickou smrt tím zachráníme svou duši pro věčnost. Jak zabezpečit nepřetržitou modlitbu? Ať každý křesťan dá Bohu slib jedné hodiny vnitřní modlitby denně, ale ať se snaží modlit i více. Tím se vytvoří nepřetržitá modlitba za záchranu před masovou sebevraždou lidstva, časnou i věčnou. Ježíš říká i tobě, nemohl si alespoň hodinu být se mnou, Bděte a modlete se. Podepsán Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu, Metoděj a Timotej, biskupové sekretáři. Tak páni biskupové, kteří jsou našimi hosty častými, tak mě požádali o zveřejnění tohoto, tohoto jejich mailu, což jsem tedy udělal. A musím říct jednu, jednu věc. Stejně tak, já si nesmírně vážím pánů biskupů. Jsou to stateční lidé, kteří se nebojí a říkají svou pravdu, a mnohdy s nimi naprosto souhlasím, světu bez ohledu na vlastní bezpečnost, na vlastní klid a na, řekl bych, bez ohledu na vlastní budoucnost. Protože se skutečně dali do rukou Boha. Nemusím s nimi ve všem souhlasit. Naprosto s nimi souhlasím s tím odmítání vakcinace. Naprosto. Na rozdíl od paní doktorky Pekové, já se domnívám, že očkování proti chřipce je zbytečné a nesmyslné. Za prvé, se dneska v těch vakcínách používají těžké kovy, třeba tuť nebo hliník, a za druhé, jsem stoprocentně přesvědčen, že ty vakcíny jsou dělané na chřipku, která už byla. Takže paní doktorka Peková sice říká očkojte se, je to její vědecké stanovisko, já osobně se očkovat nenech, protože to považuji za zbytečné a nebezpečné. A navíc je skutečně nebezpečí, že do všech těch vakcí, které teď do nás budou chtít spát, se no něco namontuje. Nějaké ty nanočipy, tekuté čipy, nebo jak se tomu všechno říká. Zkrátka a dobře, pan ministr Vojtěch uvažuje o zákonem očkování obyvatel České republiky proti chřipce. Samozřejmě, že ten, kdo se nebude chtít nechat očkovat, tak bude mít velké, ale opravdu velké pokuty. A jak to budou dělat s lidmi, kteří jsou jenom důchodci, mají své podprůměrné důchody, nic nemají a nebudou se chtít nechat očkovat. To jim seberou i ty malé důchody. A nebo plně udělají koncentrák, a nebo je dokonce po vzoru staré starověké Sparty budou schazovat z nějaké skály, stále víc a víc, nás oklešťují na svých právech rozhodovat sami o sobě podle vlastního uvážení. Každý zákon omezuje lidskou svobodu. Je pravda, že existují zákony, musí se stanovit normy, podle kterých se musíme chovat všichni. Ale jak tady vidíme, tak spoustu těch zákonů, těch norem se dá vykládat různě a platí jenom pro někoho. Pro někoho neplatí. Ti jsou beztresní. Ale ti ostatní, ti musí platit a dodržovat ty zákony. Takže já jsem to musel říct, já osobně jsem proti jakékoliv vakcinaci. Navíc, do dnešního dne za spoustu minimálně 40 let se nevyvinula vakcína bezpečná vakcína proti proti viru HIV jak by se mohla vyvinout vakcína proti tak rychle mutujícímu viru jako je koronavirus a jak se může vyvinout vakcína proti tak rychle mutujícímu viru jako je chřipkový virus nevěřím tomu jsou to jenom snahy o nadspání do lidí něco, něčeho, co by jsme v sobě mít neměli. Tak, teď mu ten telefon, už to se vypnuli. Tak, teď se podívám, jestli zatím žádné SMSky tady nejsou, tak se podíváme na to, co jste mi psali, co jste mi psali v mailech. Tak, teďka mi to tady zvoní, tak já to vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Oč momentiček, tady mi to blbne. Vydržte ještě chvilku, tady mi, tady mi, to špatně, špatně to slyším, já vás teda neslyším vůbec. To je hrozný tohle. No tak. A to, co jsem tam já říkal v pátek o tom docentu Konvalinkovi, Tak paní Peková, ne, že je profesionál, ale ona je i lidská a dobrá žena, protože ona ho tam obhajovala, ale on říká ne konkrétně o paní Pekovej, ale o všech, který rozporují, že ten virus, že se v tom někdo hrabal, že to, může, že to mohlo utéct. O těch všech to vzal plnizono žemelů blábory, že to je prostě nemožný a tak dále. Takže to, co jsem říkal, je pravda. Opravdu jsem poslouchal i úterý, i ten čtvrtek jeho debatu s paní Tachecí na Radio Plus, kdy v úterý tam, já nebudu říkat, že to byl úterý, ale v jednom pořadu tam řek na otázku Tachecí, nech, že se někde někdo bude nechávat ty silní jedinci infikovat tím COVID-19, jestli on by nechal infikovat svého syna. A on tam doslova říká, já na nemám, ale kdybych dcerou promluvil, tak bych jí to doporučil, aby se mohli na těch, těch lidech dělat experimenty s tou vakcínou. A druhá debata byla jeho, že když lidi neposlechnou dobrovolně, tak bude muset stát nařídit. A teď jsem se díval na, na Facebook a je tam ministr zdravotnictví. Který tam vyhlásil, že kdo se nenechá očkovat, bude si léčbu platit ze svých peněz. Takže paní Taková obhavuje pana Komalinku, který má prostor v médiích nebo v tom um, veřejnoprávním médiu opravdu až moc velký. Úterý až čtvrtek, dva dny v týdnu, každý týden. To je to mi připadá jako nesmyslný. Tak jo? Ano, ano, ano. Takže já jsem si opravdu, jsem pátek nic nevymýšlel, já jsem viděl, že jsem paní Pekovou zaraz, jako zarazila, že jí to zarazilo, ale opravdu takhle se ten člověk jako by chová v tom rádiu. Víte, to je přesně ono, pane Pilci, že jsou vědci, kteří pracují opravdu tak, jak a jsou všude po světě, pracovat mají, a pak jsou vědci, kteří pracují na zakázku a říkají to, co se od nich čeká. To je ten člověk. Je tady celá řada klimatologů, kteří tvrdí, že to oteplování je nesmysl. Ale ostatní, těm, těm, těm se nedá prostor. A ti ostatní, kteří papouškují to, co musí papouškovat, nebo co je z tak ty tím prostor dostanou. Tohle je ten samý případ. Já bych věřil paní doktorce Pekovým mnohem víc než tomuhle tomu člověku, protože vím, že tam povídá, co chce, a byl bych velice zvědavý, velice zvědavý kdyby někdo mu řekl, tak si teď nakaš svoji dceru tím koronavirem, aby dostala COVID a testuj na ní ty vakcíny. Ono jde o to, že to je, prostě on vypustí takovou kachnu a jak říkáte vy, protože musí a je nějak zainteresovaný, aby se ta, ta stříza v té populaci pořád šířila a lidi by byli vystrašení, protože vystrašení lidi se dobře ovládá. No jistě, ano, to a víte, jo, že to, jo. To, je, to je už za starý, za starý církve byla inkvizice a ta se chovala úplně přesně, jo? Ano, ano, to je a. strach je a nejlepší zbraň. Jenom... Ano, ano. A ještě jsem chtěl říct, jak se se tam bavilo o těch hotových penězích. Tak já třeba, teď jsem si spokěl, abych taky tomu dal hotové peníze podle vzoru Rakouska přijmou do ústavy jako stejně ten samý princip, jako mají Rakušáci. Protože až, vy, vy, vy třeba říkáte, že by vás někdo sledoval. Ale jak chcete koupit od souseda nebo od kamaráda pět flašek pět medu? Čemu je zaplatíte De kartou? Ne, internetovým bankovnictvím. No, jo, to by musel mít firmu, ne? Nemusel, nemusel, nemusel. Internetové bankovnictví si může udělat každý člověk, jo, nestojí po, že to, to peníze účet, jo? a z účtu na ne, účet. Jo, Normálně, normálně Já, Takhle to, tak to mají, roz... takhle to to mají pane napadlo. Pilci vymýšlený, že by se to dalo dělat, že i soused sousedovi by musel platit přes účet, tedy přes to internetové bankovnictví. Musel by si každého udělat, musel by každý mít internet, jinak by si to zkrátka nekoupil, protože by neměl čím zaplatit. Zkrátka no. oni nechtějí, aby v oběhu byly papírové peníze. Poslední svoboda. Ano. Hmm. Jo, takže uh, budeme krájet ten pomyslný salám tak dlouho, až nás bude ten provázek, na kterým nás se pak pojem oběsit. Ano, ano, ano. Až nás tady zbyde ta miliarda, o co usilujou, a protože jsou mají vypočítané, že miliarda otroků těch pár uh, hlavních představitelů toho nového to světového jako řádu, skupina. tak že je uživí. No dělat jim servis. Ano, ano. Jo, to jsem tady to. Mm -hmm. Jinak pane Kapa, moc krát děkuju, nebo za to, že jste tam sehnal paní Pekovou, to já jsem se na ní těšil A zítra se asi budeme povídat s panem Kolerem. No mám takovou, mám takovou uh, otázku na něj, něco jsem taky poslouchal. Tak si to nechtáš na zítřek na něj. Zítra, ano, jistě. Tak jo, pěkný, jo. pěkný den. A Mějte na se, naschledanou. Na tak já tady počkám, až to pan Pils položí a vemu další telefonát. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapole, Václav z Plzně. Já bych tak nějak reagoval na, tu, na to toho pána vědce, který by to zkoušel na svém synovi, nebo který ho nemá, nebo na své dceři. Každý ten dobrý vědec, když už to byl kdysi dávno, tak to zkoušel na sobě. Takhle a nic víc k tomu neměl. Díky. Ano, na je to tak, mějte no, se. Ano. Je to tak, protože například Louis Pasteur to na sobě zkoušel a, a další paní Sklodovská-Kyrijová na to zemřela, na to ozařování, protože tam bez jakékoliv ochrany s ním pracovala taky, ano. Tak teď se podíváme na SMSky, ale nezinformuji ještě telefonát. Takže dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. No, tak já jdu hlavně říct ohledně toho očkování. To je pravda, kdyby to tak nechtěli násilně, tam něco v tom bude, Proto jinak by to nechtěli, aby se to dávalo, to očkování. Tam je nějaký účel vraždit, zabíjet. A já říkám teďkom nahlas těm všem, kteří to vymysleli, buď proklet, protože jdou zabíjet lidi, buď proklet ať se to splní. Ten, kdo to vymyslel, ať je prokletý. A zaprvé tady u nás všichni, co jsou v důchodových, co známá mi řekla, nechce nikdo očkovat. Vůbec nikdo od důchodců mi řekla známa. Potom vrchní barát prej řekla, taky nechcou očkovat. A já říkám, buď to, ať je to splněno, ať je ten člověk, který to vymyslel, ať je prokletý. Všichni jsou prokletí, tohle říkám, protože tohle je nachystaná smrt a koncentrák očkování, čipování. Jinak musím říct, máte pravdu a dobrou noc, Irena, ano? No, no, máte pravdu, ale já s vámi souhlasím v tom, že kdyby tam nebyl něco eh, bokem, takže by určitě to nechtěli to nedělali. Donky, přesně tak. To dělají násilím a chtějí to dávat i malým dětem bezbraným. No. Toto jsou zrudy, ale muslimům by to nedali, že? Dále a témne. sobě by si to nedali. Sobě si to nedají a i dají to jiným lidem a budou si z nich otržit. Věčně nežijete, vládo, politici, senát, Všichni, co se pánové, aj Rockfieldy, aj Rockefellerovi, aj ty aristokraté a ty, co jsou ty, co, co chcou, aby jsme zemřeli. Nežijete na vždycky. Jedna spravedlnost na světě je ta smrt. Taky zdechnou. Je tak to jo. tak? Já no Už je. do to vymyslel. Pani Irenko, Já jsem se nazlobila, nezlobte se na ne, mě. Ne, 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 nazmějte se hezky, naschled. Naschledanou. Taky. Já teď jemu SMS koup, abych to trošičku vystřídal. Doufám, Ježíš a teď se mi to zase nějakým způsobem tady zbláznilo. Tak. Zdravím vás, pane Kapelé. Máte pravdu? Pravdu. Pohunci globalistů jako Sereš nebo Merklbaba a další, co jsou v Bruselu, úplně zrušili například jízdu králů ve Vlčnově u nás. A je zřejmé, že jim tak překrásná národní tradice hodně vadí, protože oni sami jsou studení čumáci bez humoru a umět se zasmát nebo umět se radovat z něčeho tak pěkného. Většina jsou bezdětní a bez citu a lásky. Děkuji za váš názor, Libor z Olomouce. Pane Libore, je to zajímavé. Všichni ti v čele Evropské unie ale nejenom v čele Evropské unie, ale i třeba ze Spojených států, většina těch, většina, ne všichni, ale většina těch lidí nemají děti. Jedinou výjimkou je Ursula von der Leyen, která má snad šest dětí, ale jinak to všechno byly jalovice. To znamená ženy bez dětí. A ty samozřejmě, těm je osud těch malých dětí úplně no stejný. Tak teď je mu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Ano, dobrý večer, pane Kapale, tady vlastně měl okres prostě fe, Já bych měl takovou možná zajímavou úvahu ohledně té čipizace. Já jsem kdysi četl takový článek, ve kterém bylo popsáno to, že ten čip údajně, on jakoby neplave v tekutině z té, té, té vakcíny, ale on má být dovložený v jehle. Mm, yeah. Nevím, co je na tom pravdy, ale jako je to tak na uvážení, prostě pokud až to přijde, že by bylo potřeba to očkování, tak byla pro každého člověka Tvořena jako by jedna malá řekněme, nádržka prostě s tou rozčím, nějakým chemickým svinstvem a k tomu by byla vždycky přiložena jedna určitá jehla. A takhle to bylo prostě podané každému člověku, tak já bych celkem sazil na to, že ten tím může být vazený v té jehle. A právě mě zajímalo, jestli by se k tomu vyjadřil někdo, kdo se tomu třeba to, nějaký lékař, jestli se to běžně, běžně dělá že jsou lidé vakcinováni, tak prostě je vždycky ta lahvička jako by s tou jehlou dohromady. Tak to jsou ty, jednopo, ty to jsou ty mm, jednopišky, tomu říkají ty injekční stříkačky mm. s jehlama na jedno použití. A samozřejmě se dneska dělají i ty vakcíny v jednorázovém e, balení, to znamená jedna dávka tam je. Ale jestli to je takhle, nebo jestli tam jsou ty plovoucí krystaly nějaký, nebo jestli to, to nevím, to tomu se nevyznám. Nicméně sehnat člověka, lékaře, který by o tom otevřeně popovídal, tak ten člověk by si, protože musí být lékařské komoře každý lékař, tak takový člověk by si v podstatě ohrozil svoji kariéru. Kdyby tato toto řekl tak, jak to ve skutečnosti je, to se musí získávat takovéto informace od, od těch lidí eh, anonymně, aby nebyli ohroženi. Protože dneska žijeme v ještě horší době než před rokem 89. A toho je naprosto stejné. Tehdy nás vyhazovali z práce, a dneska taky. Pro jiný Bylo názory. Tak, bohužel. Bohužel, ale je to docela možné, já nevím. Já mm -hmm. jsem četl jenom materiál o tom, že by se to nějak mělo montovat do té vakcíny. Mm -hmm. No já právě jsem, ono, že to další dobu, já si přesně nespomenu, kde to bylo, ale četl jsem vyložený mm -hmm. člán jako nějaké doktorce v zahraničí, která na toto přišla, že právě jakoby, když zkoumala tu jehru pod mikroskopem a nechala ji propalachnout mm -hmm. nějakým rostokem, tak zjistila, jakoby, že ten čí byl opravdu ukrytý v té jehle, ale to je to, nevím, no ale je to tak na zvážení. Taková informace tak oni dala. taky říkají, že budou dělat malinký Čipy, že se budou dávat už těm novorozencům tady do tého kožního vaku, když si dostáhnete prst, ukazovák a palec od sebe, tak je tam taková blanka, tak tam, že to budou dávat. A bude to mm -hmm. tak malý, že se to nedá ani nahamatat tak, aby se to dalo třeba vyříznout. Jo? Takže mm -hmm. pak se taky uvažovalo o tom, že se to bude dávat tady do konečku, do, do hlavy, pod kůži, jak začínají vlasy a zase by to bylo tak malinký, že byste si to ani nenahmatali. A jestli tohleto to chystají dávat dětem bezvědomí rodiček v porodnicích, no tak potěž pávu s lidstvem. Já jsem se jednou dobu tady do tohle právě celkem zajímal, ono řekněme ještě někdy před nějakými těmi 20 lety ty čipy měly velikost zhruba zrnka a ten čip vlastně on je schopný jakoby brát ty energii přímo člověka, protože každý člověk, jak dobře víme, tak prostě produkuje nežímu, určitý určitou elektřinu. Hmm. Takže ten čip měl v sobě takovou by točenou cívku nebo něco takového, takže on se jakoby tak napájel přímo z toho člověka. No, já se dovedu představit, že v této době ten čip může být asi tak velký, že se vleze do té jehly, no. ale zase, že by byl úplně vyloženě nano, tak jako, no, aby plnil tu funkci, já si myslím, že minimálně v té jehly to mít bude, no. ale nevíme, Uvidíme, Ra, radši neuvidíme, abychom se toho nedočkali. Přesně tak. Tak jo Přesně díky tak. moc. Ja, taky děkuji na Tak já vemu další SMS. Eh, tak ona tady není. Vlastně to byla, to byla jedna, ona se mi dvakrát. Takže SMSky tady zatím nejsou. Tak já tady vemu, co mi. Jo, ještě jednu věc musím říct. Eh, tak teď další telefon, tak já ho vemu. No Dobrý večer, stižte si rádio a můžeme hovořit. Tak, telefon má vypad. To je pořád jeden posluchač, který poslouchá v rádiu. Já jsem byl v sobotu, jsem, už jsem tady říkal mě v těchto těch pořadech o tom, jak to vlastně bylo s, tom, s tím, s tou sochou toho toho maršála Koněva a hlavně s tím sundáváním toho záchodu. Já jsem se, já jsem se ale bavil v sobotu s tím aktérem, s Jindřichem z tábora. Tak potom se k tomu vyjádřím. Ale tady ten pán volá a stále poslouchá rádio. Prosím vás, stáhněte si rádio a poslouchejte telefon, tam mě uslyšíte. Ano. Tak, teď můžeme hovořit. Vy si necháváte ano. puštěný rádio a posloucháte v rádiu a tam je 37 vteřin spoždění. Takže ano. stišit rádio ano, ano. a poslouchat telefon. Asi jsem antitechnický typ. Dobrý večer. Dobrý večer, já vás zdravím. Mám dvě věci. První, že je strašně slabou se slyšet posluchače, který vás volá. Oproti vám... Vás musím vždycky stáhnout, abych vůbec slyšela toho, toho, kdo volá. Tak na tom počítači máte dvě stopy. Ano. Tak vy posloucháte na druhé stopě. Když si přehodíte na tu stopu druhou, tak to uslyšíte všechno. Aha, tak to, to, jsem, to jsem neznala v tomhle. A druhou věc, docela, já jsem vám teď v 1945 poslala mail, docela závažný, takový jedný bojovný paní, která tam zmiňuje dokonce uh, úmrtí Terezy Spencerové. Bude z vás to možná zajímat si ten mail přečíst? Já ho tady, mám, no. já ho tady mám otevřený, ale nemůžu teď číst, poslouchat ano. video, že jo? Tři, ano, třináctá minuta, to mm -hmm. je konkrétně na třinácté to, minutě, kde já, se tam zmiňuje o tom. Já si to poslechnu potom, děkuji. Ano, dobře, děkuji mm -hmm. a držím vám všechny pět Já Děkuji noc. a ty posluchače si přehoďte, tam máte ty stopy, protože to je dvou to, stopy. To já totiž nevím, já to poslouchám na internetu. No, teď jo, na internetu i tam, tam na tom internetu jsou uh, dvě stopy, protože ten internet je stereo. Ty telefony hmm. jdou mono, takže vyslyšíte te, tu stopu, která nejde, takže tam je jenom strašně slabě. Jo, takže... Stream pro mobily, stream pro. Ne, ne, já tomu no. nerozumím, já si nechám poradit. Po nechte tě, si, por nechte si poradit. No, tak ano. dějte, dějte se, dneska dobrou noc. Tak teď bych se chtěl říct ještě, jak to bylo s tím, s tím záchodem, že jsem se bavil osobně s Jindrou z tábora tak já jsem říkal o tom, že se jich ptali na zaprvé teda, jak nás napadli, respektive mě napadli na Facebooku, že městská policie oznámila, že to sundala, Praha 6 oznámila, že to sundala, tak tam někdo napsal: Tak kdo, že městská policie nebo kapal? My jsme to dali na náš Facebook, to video z toho, kde bylo vidět, kdo to sundával, že jsem měl pravdu já, takže tam to každý, kdo chtěl, mohl vidět. Ale tam se, prosím vás, jednalo opravdu o to, že bez ohledu na to, že ten polystyrenový záchod, který vytvořil, ohromný umělec jménem David Černý a pojistil si ten záchod na 3,5 milionu korun. Ano, polystyrenový záchod měl pojištěný na 3,5 milionu korun. A víte proč? No, protože tenhle člověk jde po penězí. To on tady byl autorem eh, těch nesmyslů jako té lavičky Vásová Havla za, za skoro za milion. Eh, dokonce jsem někde četl, že dostal grant na, na něco, když tam dělal nějakou tu Evropské unii a ono to museli zrušit, protože si stěžovalo oficiálně Bulharsko, že jako symbol Bulharska uvedl turecké záchody, takže to tam nemohli tu jeho dílo, veledílo dát, ale ty peníze, já nevím, tam se jenom o nějaký miliony už nevrátil. A tak teda člověk počítal stoprocentně s tím, že někdo kdo bude rozčilený s tím znevážením podstavce sochy maršála Koněva osvoboditele Prahy, takže někdo ten polysterenový hajzlík rozbije. S tím stoprocentně podle mého, podle mého názoru, prosím, to není oficiální podle mého názoru, on s tím počítal a proto si to pojistil na 3,5 milionu korun. A teď si představte, že kdyby tomu, tomu Jindrovi z tábora ten přišroubovaný, přišroubovaný polystyrenový záchod na takovým podstavci, on to musel urazit. Kdyby to upadlo, rozbilo se to, no tak by byl úplně zničený, protože pojišťovna by tomu černému vyplatila těch 3,5 milionu a vymáhala by to na tom Jindrovi. Jo, tak on to v té době netušil, že jo? Ale takhle se, prosím, pěkně vydělávají peníze z nevinných lidí, z lidí, kteří mají vlastenecké cítění, a takovýhle hajzlové, protože to je jenom hajzl, a známe ho už z 90. roku, protože to byl on, kdo začal malovat eh, 23, ta, tank 23 na Smíchově na Růžovo. Už v 90. roce a dělal takovéhle věci pořád, tak tito lidé takhle vydělávají peníze. To jenom jsem chtěl říct, proč. A eh, teda naštěstí Indra Stábora si dával tak veliký pozor, aby ten polystyrenový záchod se nerozbil a protože tam potom přivezli a odvážili to hasiči, tak ty už to věděli, tak s tím zacházeli, jak kdyby to bylo ze zlata, protože věděli, že kdyby to rozbili, takže by se na nich pojišťovna hodí hojila. Jo, takže z tohohle vidíte dva důvody, proč to tyhle ti tí lidé dělají. Za prvé, aby otočili dějiny a za druhé, aby vydělávali peníze na tom, že se jim něco, takovýhle nesmysl, který má hodnotu 0,0 prd, takže se rozbije a oni z toho budou mít peníze. Podívejte se na to video. Ten polystyrinový záchod, kdyby někdo rozbil, tak platí 3,5 milionu korun. Není to paradox? V jakém světě to žijeme? Je to neuvěřitelné. Tak, teď na ty SMSky. Dobrý večer, pane Kapala, jen bych podotkla, že už ať síť 5G nehrozí jen ve velkých městech. Najděte si na Č Český telekomunikačním úřadu, jak to vypadá v České republice s anténami na 5G, je tam mapa. Jsme menší město, anten tu máme až moc. Jedna má dosah až do okolních vesnic. Jsou už některé vedené jako aktivní. Jestli je to realita, nevím. Jinak v Bruselu jsou sítě 5G nepovolené, píše Iva. E, já vím, ale co s tím, paní Ivo, teď můžeme dělat? Já se na to podívám, děkuju. Ale co s tím můžeme dělat, když už to naše vláda odsouhlasila? Jedině ve volbách bychom museli zvolit takovou stranu, nebo takové strany, které nám slíbí, že pokud by vyhrály volby, takže tyhle ty antény a ty 5G, že to tady zruší. Ale já si myslím, že ta firma to má tak smluvně zajištěné, že by tady byl další případ Diag Human, když už nám hrozí tady asi 18 miliard korun. Ale je to sviňárna non plus ultra ale na to se podívám, ty, ty, kde jsou všechny ty... Já jsem viděl nějakou fotku a teď nevím, jestli to nebyl hoax, kde byly ty antény takhle na ty 5G a okolo leželi mrtví ptáci. Ale znova říkám, možná to byla fotomontáž, možná to byl hoax, takže nevím, protože dneska ten Photoshop umí dělat tak zázrační věci, že to nepoznáte. A jistotu máte jen jině, když tam jste na vlastní oči, to vidíte, jinak ne. Tak, dobrý večer, pane Kapale. Jaké máte zprávy ohledně pardubických sirotků, píše Milan. Žádné. Nevím, nevím nic jiného, než to, co jsem se dočetl. Takže nikdo mi, žádné informace mám tady otevřené otevřený mail na druhý počítači, protože, a to je zase informace pro všechny, pro vás, vážení přátelé, pokud tady máme hosta, tak nemůžu mít otevřený druhý počítač. Pokud tady mám dopisy posluchačů, tak tady mám otevřený i druhý počítač. Ale znova opakuji, při pořádek z hosty ten počítač druhý nemám. To znamená, nepíšte mi dotazy na hosty mailem. Protože když si ten mail, a to já nemám čas před tím, já si musím připravit na každý ten pořad, udělat si scénář, připravit si otázky, aby to mělo smysl, protože umíte si představit, že bych najednou nevěděl, co se hosta ptát, tak to, to nejde a to si musím připravit, to, to, to je práce na dvě hodiny. Takže já ten ty maily čtu dopoledne, ale potom už to nečtu. A když tam je otázka dopoledne, tak já ji do večera zapomenu, tak nepíšte otázky hostům v mailech, Píšte to, prosím, pěkně SMS-kami. Ty beru. Takže tady už nic nemám. Nevím, nečetl jsem o tom nic, zatím nic. Přečetl jsem si, my si máte na mysli ty, toho chlapce a to, to děvče, jak zachránili tu, říkají, devítiletou, ona byla sedmiletá, tak to byla podivná rodina, protože tady tě, kromě těch tří dětí měli ještě jednu dceru, ta je v ústavě, ti je 14 let, ta matka teda. A pak měla ještě jednu dceru a ta je 20 let. A ta teďka se přihlásila, že se o ty děti, které přežily, tedy o tu 14 letou a o tu 7 letou, protože nebylo jí 9, ale 7 let, takže se o ně postará. A to je všechno, co vím. Teď mu další telefonát. Večer. Dobrý den, já na ty Pardubice o těch syrotcích vám chci říct Tak Pane povídejte kapale, Nenapsala jsem vám nic, protože já jsem se ptala přímo i v tom i mužských, co tam bydlejí Slováci tak oni ten den, jak já jsem je viděla, že platili tak oni se tam odsaď stěhovali odjížděli. Aha, tak počkejte sirotci v Pardubičtí to nejsou ty děti, to jsou ty migranti co by měli být no, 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 Já no, jsem to tady no, četl na no. SMS a teď jsem honem nevěděl co se jedná, tak jasně no, povídejte odjíděli který údajně odjížděli, nepřijeli, nejsou už tady vidět a nemají je tam. Kluci mě to tam hlídají, teda nejsou tady a údajně některý tam bydleli jako, uh, ale to bych řekla indové, protože jsou i děvčata jako vysokoškoláci, že byly koleje zavřený, uh, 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 tak uh, přes byly teda obytovaný i tam, ale tohle byli opravdu uprchlíci to jako ano, byli. Ano, ano. A prej údajně odjížděli, bylo jich kolem 20. Takže tam už nejsou. Ten den zmizeli, ne. Dobře. Já myslela, že se přistěhovali, protože hmm. já je viděla na ulici s těma kuframa a pak v tom lídlu. A e, pak jsem se ptala chlapu, co tam bydli, a oni pověděli, oni se stěhovali pryč, ale prý neukrutný bordel pod nich zůstal. Oni no to tam je jasné. Ukrý, ale a úplně neřekli, jasný. kam se stěhovali. To neřekli, to oni nevědějí, chlapi, jo, Lávný. a na, na recepci mě to neřekli, prostě se odstěhovali mm, někam jinam, odváželi je pryč černým autobusem, prej, mm, v okna teda černý. Černý okna, jasně. No, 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 no. Vždycky je vozili. To, to teda nevím opravdu. jedná se o to, to, jestli je no. vezli z republiky, nebo jestli je vezli někam do jiného města, víte? Mm, to nevím, no. Mm. A, a předělávali i ty pokoje, všechno přebudovávali po nich, pár mm. pokojů. že. Říkali, Jak to zničili? Udělali. Opravím. Hmm, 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 hmm. Dobře, jenom pro, nejenom pro vás, <laughs> ale i pro ostatní vaše posluchače. Kdybyste se někdy to stalo a viděla je, chce to uh, viděla takhle ty migranty, chce to no, je no. nějak tajně vyfotit uh, no. mobilem, protože ta, ta fotka spolu s tím mm -hmm. materiálem je důkaz. A bez toho důkazu, no. bez té fotky se to špatně potom interpeluje. Tohle to mám vyřídit, no, no, o tom no, já. No, no. no dobře, to já vím, jako, ale fotit je, když jdete kolem nich, jako, to je dost takový, že jo. I v tom obchodě je to divný. No. To je tak jako, v obchodě by, to by se to dalo, protože tam se z nich schováte a vyprásknete to hmm. někde ze za regálu, to by šlo. <laughs> no, no tak pro A je, Ono se jedná, je dost paní, dost to o to vzpomenout si na toto vyfotit, že jo. Jasně, jasně, no, no. Jasný, znám to. Člověk je rozčilený, když to vidí, ano. tak jako <laughs> nemusí. Ne... No, ano. tak příště až zase něco při, protože oni se tady dost, dost pohybujou, takže. Tak. Tak... Tyhle vody jeli prej údajně pryč, Pejč. naopak mm -hmm. nepřijeli, ale vody jeli. Tak to je odpověď na tu otázku, já jsem tomu nerozuměl, protože mm -hmm. z těch informací je tolik, že si nemůžu pamatovat si roci z pár no, že jo? Takže takhle. No. Díky moc. Tak jo. Taky. Mějte se. Naschle. Na tak vážení přátelé, máme 8-6. My si dáme teďka 10 minut přestávku, protože já se musím jít napít a tady ve studiu pití nemám, protože kdybych to náhodou viděl, tak, tak to je strašlivá škoda. To by jak by vznikla. Takže si pustíme dvě, tři já co nevidět, jenom, jenom se občerstvím a hned jsem tady zpátky a budeme pokračovat. Protože opravdu už se mi, už se mi eh, špatně hovoří, protože mám úplně sucho v krku. Tak už jsem tady, ještě jednou vám přeji dobrý večer. To znamená, že už můžete i volat. Já jsem se musel jít občerstvit, tam, tam musel šoupnout trochu pití, protože abychom mohl mluvit. Tak, tady mám další SMS. -ku. Vážený pane Vladimíre, je mi přes 70 let. Naposledy jsem marodila v sedmi letech. Mám hrůzu z povinného očkování proti koronaviru, že mi to rozhodí celé tělo a za chvíli bude po mně, píše paní Marie. Paní Marie mě je ještě víc a stejně tak jako vy, tak i já odmítám se nechávat očkovat ale proti koronaviru zatím není vakcína a podle paní doktorky Pekové ani nebude, protože to tak rychle mutuje. Tady se jedná o očkování vakcínou proti chřipce, co chtějí pan ministr zdravotnictví Vojtěch chce nás donutit. A protože to je proti chřipce, nikoliv proti koronaviru, tak já bych rád viděl někoho, kdo by při běžné chřipce si neplatil všechny léky sám. Takže, a pokud by to byl koronavir, tak paní doktorka Peková to řekla jasně. Kdyby nás někdo nutil očkovat vakcínu proti koronaviru, takže by raději emigrovala. Mě máme to v archivu a je to pravda. Tak teď telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím vás u telefonu Mirek Suchopá z Hliberku. Zdravím. A já, bych vám, já bych vám ze všeho, ze všeho bych vám chtěl poděkovat za všechny pořady z minulého týdne. To skutečně jeden host jak druhý, absolutně excelentní výkony jednak od vás a jednak od těch hostů. Skutečně teda to byla paráda. To je něco, něco úžasného. No, a na to vlastně navazujeme, na to, na, to navazujeme je otázka, jestli vůbec u nás v republice máme podobné rádio nebo rozhlas s nějakou stanici, kam si teda může poslouchat, zavolat a diskutovat s moderátorem, ptát se moderátora a to teda ještě ke všemu živě. Takhle, takové rádio existuje, já jsem v něm také ze začátku byl, ale je trošičku jiného zaměření. A nevím o tom, určitě v některých pořadech tam filtrují tele, ty telefonáty, proto taky některé naši posluchači, kteří volají tam i sem, tak se ptají, jestli jsou ve vysílání, protože tam to filtrují. Tam totiž to dělají tak, že se volá na jiné číslo a ty to přepínají do toho vysílání. Tady u nás to tak není. Já si domnívám, že my jsme jediné rádio, kde ti lidé mohou zavolat do já a pokud se na ně dostane řada a čas, tak jsou tady úplně přímo a bez jakékoliv cenzury. Takže mm. asi takhle. O to, o to více s vámi smekám, opravdu smekám a je to, je to, je to úžasné, skutečně, že je. A jestli můžu jednu poznámku, vy jste se tam bavili o tom strachu, ten strach je i tady, pane Kapala. Mm. A já vám řeknu proč. My už máme otevřený hotel mm. a každý ten host, který přijde, tak dostane formulář, musí, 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 napsat jméno příjmení, datum narození bydliště, v kolik přišel a v kolik odešel. Já teda tím nejsem lékař, nejsem virolog, ale mám pocit, že to je taková forma šmírování. Nebo jak, jak by se to viděl vy? Já taky nechápu, proč se musí psát čas příchodu a čas odchodu. Jak tam může napsat to, to, když odchází, tak tam do toho formuláře napíše: Odcházím 22.53. No, no, no opravdu to tak je. a hmm. Kdyby mi to nebylo trapné, tak to nafotím. No, já ne, nevím, co by to mělo uh, mít jako Taky význam kvůli, kvůli té pandemii, uh, protože <laughs> to asi je asi kvůli tomu, aby eventuálně, kdyby tam někdo zatáhl ten virus, tak aby mohli uh, všechny ty hosty, potom kontaktovat a zjistit, jinak si to neumím vysvětlit. Ale nelíbí se mi to tedy. Nelíbí se Taky se mi to nelíbí. A jinak jestli ještě můžu poslední věc. Teď je tady velký řev mezi lidma, opravdu jsou lidi na moc, protože automobilky dostaly miliardy od vlády. Lůžda dostala 3 miliardy a včera mi říkal šéf, podívej se, tyhle firmy to ty to, ty to nemusí mít ty peníze od vlády, ty mají takové bilionový zisky, že ty to můžou vlastně uh, zvládnout sami. Ano, jo? Ano. A povídal šéf, a to je to, co jsem ti říkal, Miroslavé, ta stará kr se na nás vy, protože ty podnikatele nedostanou nic. A je tady opravdu nálada špatná, to jako můžu říct, aspoň teda tady v tom Bádensku. Mm -hmm. <laughs> Nic, nebudu, nebudu, zdržovat, pane Kapale, děkuji úctivě, přeju hezký a příjemný večer, naschledanou. Já vám děkuji a mějte se moc hezky, naschledanou. I vy, pane Kapale, taky se mějte se hezky, na Tak já tady touto cestou ještě, vážení přátelé, a teď mi to pan Mirek z Feldbergu eh, připomněl. Děkuji vám všem, Touto cestou, kteří jste mi poslali přání hodně zdraví ke svátku, které se, kterého jsem měl, který jsem měl v sobotu. Já jsem se na některé z nich snažil odpovědět, ale bylo jich tolik, že bych celou sobotu strávil u počítače a my jsme jeli, jeli ke známým a k přátelům, takže se Omlouvám, že jsem všem neodpověděl a děkuji touto cestou všem, kteří jste mi poslali k svátku to blahopřání. Moc jste mě potěšili. Tak a ještě k paní Marii e, o tom večkování. Já si velice vážím paní doktorky Pekové, ale znova opakuji. Mám několik známých případů, kdy ti lidé se nechali očkovat proti chřipce, a ač tam šli zdraví, tak po nějakém čase dostali chřipku a pokud byli staršího věku, tak ta chřipka byla opravdu těžká. A já jsem přesvědčen o tom, že kdyby se nenechali očkovat, tak by tu chřipku nedostali. A druhá věc, co jsem se dočetl, říkám, nejsem virolog ani lékař, ale každopád, je to můj názor, můj soukromý osobní názor, i když si paní doktorky Pekové velice vážím, tak v tomto jí neposlechnu. Já se proti chřipce zkrátka očkovat nedám. Jdeme dál. Tak tady někdo telefonuje, tak já to vemu. Dobrý večer. Můžeme? Dobrý večer, pane Kapale Vladivre. Tady je Bohdan Můžeme hovořit. Já <tělá> jsem vám, vám pohlášel k mení nám sobotním. Já jsem vám volal už v první hodině. Ale jak jsem se nemohl s, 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 s váma spojit, takže teďka mě Jirak s, s Německámi předběhl. Takže všechno nejlepší na moji rodinu. Já děkuji. Hodně početnou a vš, že jste perfektní jednička. A, a co vám dáří hlavně zdraví a z těch let maně. Takže, jo. takže, jo. A, jo, takže nemám děkuju, děkuju man. dneska nudná ale jste, jste jednička. A co, já bych vám napsal v SMS v sobotu, ale vy máte je, asi soukové číslo a to, to se říká, že ten telefon máte ve studiu. No ten, jistě, ten telefon je zapnutý a ten mm, zůstává ve studiu, mm, takže mm, kromě vysílání jo. já na něj nechodím. A navíc jo, je vypnutý taky, zvonění, jo, jo mm -hmm. takže i když tady něco pracuju a tak ho mám danej stranou, tak, ho, tak to ani ne, ne, neslyším. Jo, jo Takže máte skvělý hosty co a hodně zdraví a, a se vám daří. to zdraví, děkuji no. moc. Jo, jo. A díky, na se hezky a děkuji, na no, no, no. Tak podíváme se. Ne. Hezký večer, pane Vladimír, a opožděně vám chci popřát k vašemu svátku hodně štěstí a zdraví. Páteční pořád se Soněvou pekou byl opravdu super. A s pozdravem a přáním hezkého večera vám, pane Vladimíre, a všem posluchačům Svobodného rádia přeje Lož Budský. Pane Bucky, já vám moc krát děkuji za to přání. Ano, Pořád s paní Soně Pekovou byl vámi, posluchači, hodnocen opravdu velmi vysoko a chudák paní doktorka už to od těch sluníčkářů schytala, ona si z toho teda nic nedělá, protože jí tam napadli, že neměla chodit do takového, prej jsme rudohnědý, rudohnědé rádio. Víte, největší legrace je, když mě, lidi, kteří mě vůbec neznají, tak mě nadávají do komunistu. Já bych přál všem těmto lidem, kteří tohle to říkají, tak bych jim přál zažít aspoň jednou to, co jsem zažíval v minulém režimu, ale i v tomto režimu s těma policajtama. A oni by to přestali mluvit. Já bych chtěl vidět, jak by se jim to líbilo. A mně to je jenom k smíchu. Jsou to ubožáci, kteří nevědí vůbec nic. Víte, ono je největší neštěstí současné společnosti a o tom jsem se bavil i s Petrem Hamplem, kterého taky mimochodem napadají tí sluníčkáři, ale ono to sluníčkáři, víte, ono to je takové docela hezké slovíčko, to sluníčkáři. Já vím, že to je podle toho, jak vítali, migranty, které k, ve, ve, Švédsku namalovanýma sluníčkama, jakoby těma, těma emotik, těma, jak se tomu říká, těma, no jak jsou ty na tom telefonu takový ty, ty značky, tak oni si sluníčkáři, to, je, to, to, jsou horší lidé, než jenom ty, ty sluníčko. Oni by tam snad měli být namalovanýho nějakýho nějakýho satana nebo něco takového. No a ti zkrátka vůbec nevědí, o čem je řeč. Takže s komunismem my nemáme nic společného, nikdy jsme neměli, nikdy mít nebudeme. Ale na druhou stranu si Svobodné rádio váží všech slušných, chytrých, vzdělaných a hlavně skvěle myslících lidí. A to jsou naši hosti. Naši hosté jsou všechno lidé, kteří to mají v hlavě srovnané. A je jedno, jestli jsou z té nebo z té strany. A teď mám na mysli pana Josefa Skálu, protože kdyby ten byl předsedou KSČM, tak by tato strana se velmi rychle oprostila od toho kolaborování s oligarchií a prosazovala by zájem, kvůli kterému před stolety vznikla tedy před 99., vznikla, a to pro lidi, kteří jsou utiskovaní. A to současná KSČM nedělá. Takže taky kromě, kromě pana Skály jsem nikdo z této strany. Jo, a ještě jsem zvu pana poslance za KSČM Zdenka Ondráčka, zase ho mám v úmyslu pozvat a popovídat si s ním. Protože to je člověk, který také svým postojem plní mou představu člena skutečně levicové strany, která zastupuje těch dolních, v našem českém případě 10 milionů lidí. Což to vedení KSČM v současné době nedělá. Takže to je opravdu opravdu směšné, když nás někdo tímto, tím označuje. A oni totiž nemají nic, kromě těchto kliše, kromě těchto jednou vyslovených lží a tak se toho drží jak něco košile a opakují to do nekonečna. To je to též, jako do nekonečna se opakuje a bohužel včetně pana prezidenta, O dělnické straně sociální spravedlnosti, že to je strana náckovská. Kdyby si pan prezident nebo jeho poradci přečetli program této strany a kdyby si se podívali, za co oni bojují, o, če, o co usilují, tak si myslím, že by museli změnit názor. A na druhou stranu tady máme strany, o kterých se to neříká, ale které prosazují, aspoň tedy ústy svého předsedy. Antisemitismus neustále vytahují staré antižidovské kauzy, Vys, Aneška Hrůzová a Hlsneriádu a podobně, a tam u nich se nic takového neříká. Takže ta, je, to, je to všechno úmyslné a je to proto, že všechny strany a hnutí, které jsou vlastenecké, tak jsou podobným způsobem napadány. No a do této řady se řadí i svobodné rádio, takže se není co divit, když nás ti hlupáci, trolové, elfové a nevím, kdo ještě pacení od Cereše, nebo od Bisky, nebo já nevím od koho, a nebo jenom ze své vlastní nebetičné blbosti a hlouposti, nazývají, že jsme třeba pro ruské rádio. My jsme totiž pro české rádio. A když udělal prezident Donald Trump něco dobrého, tak jsme ho pochválili taky. Jestli se pamatujete, tak před třemi a půl lety jsme při volbě, při kampani na post amerického prezidenta, tak jsme všemi deseti byli pro zvolení Donalda Trumpa, protože jsme věděli, že pokud by se dostala na prezidentské místo eh, killery, tedy zabíjačka Clintonová, tak už tady dneska ani nemusíme být, protože už by byla dávno eh, horká válka s Ruskou federací. A takže jsme drželi palce eh, americkému prezidentovi Donaldu Trumpovi. Na druhou stranu, já neznám, kromě naposledy v 68. roce, tak od té doby neznám, ale ani tady u nás oni přišli údajně na pozvání těch pravgováků. Já si spíš myslím, že to bylo na pozvání takových indrů, bilaků a těchto těch členů toho tehdejšího ústředního výboru, kteří byli proti těm, proti těm změnám toho pražskému jaru, tak ty byli schovaní za těmi 99 pragováky, ale vezměme si za posledních 30 let. Ani jeden jediný útok Ruské federace na jiný stát. Oni furt do nekonečna u, u, říkají, my vrátíme koněva na, na, podstavec, až vrátí Rusko Krym. Pro boha. Set let vlastnictví kusu země musí stát mít, aby Ti ti lidi uznali, že to je jejich území. Kolik ústav musí být naplněno, aby se lidé mohli svobodně rozhodnout? Přesně podle ústavy Ukrajiny, protože ukrajinská ústava zaručovala Krymu autonomii. Byl tam vlastní parlament, byla tam vlastní vláda. Samozřejmě ty zdůležité zákony platily ukrajinské, ale. Za prvé v té ústavě ukrajinské bylo právo referenda, obecného referenda, toho, které my tady do dneška nemáme od 92. roku, i když to máme v ústavě, není pro ten zákon, který by to uvedl v život. Nikde se už neříká, že když se rozpadl sovětský svaz, takže na Ukrajině proběhlo referendum a tehdy, ten na Ukrajině, v Krym, na Krymu, a tehdy Krymané, po rozpadu Sovětského svazu, se v té ústavě přihlásili k Ukrajině. Oni se už tehdy mohli přihlásit k Rusku, ale přihlásili se k Ukrajině, protože ctili to území. A ten Krym předal Ukrajině jeden z nejhorších vůdců Sovětského svazu, Chruščov, který byl jenom o něco málo špatný než nejhorší, který tam byl, a to byl Jelcin. A tento, kdysi ve 53. roce, z Ruské federace, tehdy to byla Ruská federativní republika, tak sovětská samozřejmě, tak to přepsal Ukrajinské sovětské republice. Ono to bylo jedno, byl to celiství unitární stát, ale po rozpadu poprvé Ukrajinci hlasovali, že chtějí být, teda Krymané, že chtějí být s Ukrajinou. A teprve, když se z Ukrajiny stal Majdanem fašistický, řekl bych násilnický, strašlivý stát, to je jeden z nejhorších států v Evropě dneska, plně pod vlivem amerických neokon, tak využili práva a vypsali to referendum znovu. Proč ti trolové dnes neříkají, že ta Ukrajina, že ten Krym hlasoval v referendu po rozpadu Sovětského svazu a chtěli být v Ukrajině, jako součástí Ukrajiny? Až teprve, jak se vyvinula Ukrajina, jak se zdevastovala, rozkradla, teď už oni jim si prodávají i vlastní ornou půdu, tak zjistili, že tam jim křemka nepochvete, tak využili té ústavy a vypsali to referendum opět. A 97% lidí, pardon, 96% lidí hlasovalo pro součást Ruské federace. 4% byli ti, ti krimský tataři a ti byli proti ruští, takže se jakoby chtěli odstěhovat, ale odstěhovalo se jich asi 21 tisíc. Ale pokud ty informace jsou pravdivé, tak se jich asi 16 nebo 17 tisíc s prosíkem vrátilo zpátky na Krym. Takže to, když říkáme, že Krym je právoplatně součástí Ruské federace, tak jsme pro ruští. A zeptám se vás všech našich posluchačů, jestli pak jste někdy za posledních 30 let zare zaregistrovali jakýkoliv, Pohyb ruských vojsk mimo hranice Ruské federace. Ani jednou. A podívejte se, kde všude válčili američané, a kde všude jsou nalezlí. A tam, to říkal poradce ministra obrany Ramsfelda, jmenoval se Thomas Barnett, tak v jednom tom materiálu napsal, tam, kam šlápne bota amerického vojáka, už nikdy z té země neodejde. A tak je máme po Baltii, tak je máme u nás, v Německu jich tam jsou desetitisíce. Mimochodem, jsou tam dneska i Britové, kteří tam už nebyli. Takže jaký proruští? My jsme objektivní. A protože jsme slované a máme samozřejmě kulturně, jazykově i mentálně, Mnohem blíže k, ke Slovanům, k ruským slovanům, než k německým germánům, kteří nás tady už 15 let chtějí sežrat a zničit, tak se nemůže nikdo divit, že je nám bližší v současné době to Rusko než nějaká Evropská unie, která se nás mocí mermo snaží zničit tak, jak ničí západní Evropu. Snaží se nás, sem, nám sem nadspat ty migranty. Vyhrožuje sankce, všechno možné. Západní Evropa je ztracená a ta Evropská komise, neonacistická, neofašistická, chce zničit i celou východní Evropu. Strašně ji rozčiluje východní Evropa, že se především státy ve že se bráníme té islamizaci. No a tak ti trolové a podobní idioti nás nazývají, že jsme rudé rádio nebo hnědé rádio a přitom ani netuší podstatu fašismu. Když bych se se toho člověka zeptal, z jakého slova vznikl pojem fašismus, nacismus, tak to nevědí ti lidé, protože jsou naprosto nevzdělaní jako všichni mladí. Tak ať si to říkají. Tak mám tady další telefon. Dobrý večer, stížte si prosím rádi a můžeme si povídat. Dobrý večer, pane kapele. Opět Václav z Plzně. Já bych tak nějak jenom se zmínil o tom Donbasu a Luhansku. Prosím vás, to jsou státy, které chtějí žít svobodně. Dopravy svobodně, bez nacistů. A jak to tak vypadá, tak dneska opět je na ně tvrdě útočeno. Ano. A já jsem naprosto zděšen tím, jak se k tomu chová svět. To je prostě něco ne, a prostě absolutně, absolutně absolutně, špatného, protože pokud padne holandská doba, tak padne to samé, jako když padlo Španělsko. To si myslím já teda. děkuji Na Tak já bych jenom dodal k tomu, protože pan Václav spodně řekl, že lidé na Donbaské lidové a Luhanské lidové republice chtějí normálně žít. Já bych to normálně tam ani nedával. Oni chtějí jenom žít. Musíme si uvědomit, že ti ukrajinský, ukrajinští kievští nacisté, protože nic jiného než nacisté jsou, nejsou, tak oni tam začali provádět, jak v Luhansku, tak na Donbasku, provádět genocidu etnických Rusů. V obou těchto oblastech totiž žilo přes 95% etnických Rusů. Tou přirozenou Překročováním hranice dlouhodobou. A tam kijevský režim za vlády Porošenka začal provádět etnickou genocidu. On je chtěl vybít, zničit. Dokonce se beřejně proklamovalo tehdy ten prapor Azov a, a to a další tyhle ty prapory, soukromé fašistické, že ti lidé z toho Donbasu, především z Donbaska, a potom z Luhanska buď se seberou a vypadnou z Ukrajiny zpátky do svého milovaného Ruska, anebo že zahynou, nebo že je pobijou. A sousedili se především na Donbas, protože tam jsou největší ukrajinské, když to vezmeme v celku, uhelné a energetické pánve. Donbas byl vždycky uhelnou zásobárnou Sovětského svazu a Teď Ukrajiny. Takže oni tam chtěli ti lidi, ty lidé, ty, ty lidi vybít, zničit. Podobně jako to udělalo Tur Turecko před první nebo během první světové války s arménama. Půl druhého milionu jich vybili. Vyhnali je na pochod smrti, vybili. A teď se Erdogan, který útočí a vyprovokoval znova válku proti Sýrii, teď už to není proti islámskému státu. Teď tam posílá zajaté džihadisty z islámského státu jako vojenské jednotky Erdogan, ale bojuje tam i proti syrský pravidelné armádě i turecká armáda. A zase se nejedná o nic jiného než o ropná pole. A ten Erdogan, stejně tak, jako to dělal Porošenko kvůli, kvůli nerostnému bohatství proti tomu Donbasu, tak ten v podstatě teď vojensky napadl Řecko. Tam se mi to vůbec nelíbí. O tom budu zítra mluvit s panem Kolerem. Ale na Donbasku, tam se i na Luhansku, tam se jednalo o genocidu. Ti lidé se museli bránit, protože jinak by museli utíct, anebo by byli zabiti. A teď, namísto toho, já jsem se domníval, že když ten komik Šašek Zelenský, když byl dosazený tím oligarchou do funkce prezidenta, podobně jako slovenská Čaputová s Rešem byla dosazena a lidi slovenští a ukrajinští na to skočili a volili je, tak on prohlašoval, že ukončí válku na východě Ukrajiny, tedy s Donbasem a Luhanskem. A co se teď děje? Znovu se obnovily ofenzívy znovu ukrajinská armáda dělostřelectvem, které tam nemá co dělat, to dalekonosné těžké dělostřelectvo podle Minsku 1 2, teda těch dohod Minsku, tak ostřeluje vesnice a města. Tam nejsou žádné ty domobranecké kasárny nebo objekty. To jsou normálně civilní objekty, oni to znova bombardujou. A už z toho školy, nemocnice, už z toho vidíme, že se nejedná o válečný střed, ale o genocidu civilního obyvatelstva. A pan Václav z Plzně má naprostou pravdu. Svět na tyto lidi úplně kašle. Tady, když jeden otec, migrant, se vydá za lepším životem do Evropy a dítě mu spadne ze člunu malé a utopí se, tak mi ho líto ale z toho se udělá celosvětová show. Ale žena, Donbasku, Doněcku přímo, existuje muzeum fotek dětí ze školy, ze školky, předškolního věku, které byly roztrhány granáty, které byly zastřeleny snajpry, které byly, když šli ze školy, tak do nich byla pouštěna minometná palba ukrajinskou armádou tak o tom ve světovém tisku, samozřejmě ani v našem českém, se neřekne ani slovo. Zaplať Bůh za to, že existují alternativní weby a my, Svobodné rádio, kde o tom hovoříme. Takže takhle asi, pane Václave, to je. Tak já teď těmu další sms -ku. Jo, Radka píše. Ty kdy budou potrestání lži, potrestány lži a manipulace ČT. Už toho mám dost, co si myslíš, Vladimírku? Přeji hodě zdravíčka, moc si tě vážím, píše Radka. Eh, Radko, hned se k tobě vyjádřím, ale nejdřív mu telefonát. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Stíšte si rádio, protože to ruší a je to slyšet. Jo, jo, mám, už to mám zastavené. Slyším, že to je zastaveno. Mluvím, prosím. No voláte do Svobodného rádia, do pořadu na dopisy posluchačů a jako a pět let tady je Vladimír Kapal. Jo, takže dobrý večer, pane Kapal. Slyšíte mě? To víte, že vás slyším. E, já jsem nedávno volal posluchačskýho Jaroslav. Možná, no díky, že vás máme, pane Kapal, protože proto, všechno nejlepší k vašemu svátku. Jo, děkuju. Jaroslavský jo. Ano, ano. Nedovedu si, pane kapal, nedovedu si ani představit, jo? co to dá práce tak nádherně připravovat pořady pro nás, občany, posluchače a vlastence. moc vám děkujeme a těšíme se, těším se a doufám, že ostatní lidé v této republice, v tomto státě. Se budou dál, vás, dál vás budou poslouchat a těšit se na naše další a další pořady. Děkuji moc. Děkuji a Nashle. Naschle. Naschle. Tak já, vážení přátelé, vám musím všem poděkovat, že i v této nelehké době nám posíláte ty vaše příspěvky, a protože mnozí z vás se dostáváte díky tomu nouzovému stavu do těch finančních nouzí, tak stačí klikat na reklamy. Ono to sice není moc, ale přece jenom nám něco na tom účtě přistane na ten provoz. Takže tady, kdy budou potrestány, píše Radka, kdy budou potrestány lži a manipulace. Radko, je to velice jednoduché. Až bude politická vůle. Zatím politická vůle není. Andrej Babiš měl neskutečnou možnost neschválit dvě výroční zprávy České televize. Pokud by dvě tyto zprávy výročně neschválil, automaticky by padla rada České televize, automaticky by padlo vedení České televize a navolila by se nová rada a ta by jmenovala nového ředitele. Andrej Babiš to neudělal i když česká televize na něj neustále útočí, neustále lže manipuluje, protože česká televize není česká, ale to je sorašovská, bruselská a americká směska, která cpe přesně tak do hlav lidí lži. A dokud tady nebude politická vůle, tak se s tím nic nenadělá. Jediné řešení tady je, ale je to utopické řešení. A to je, že by všichni lidé odhlásili televizi. Přestali by platit poplatky a česká televize by zanikla. Ty ostatní televize ne, protože ty nedostávají peníze z našich daní televizních. Jenom česká televize. Ale je tady udělaný ten zákon tak, že by ti lidé, ten národ, neviděl žádnou televizi, ale ani satelit, protože jakmile byste měl nějakou, by měl kdokoliv nějakou anténu a přístroj televizní a neplatil by poplatky a přišla by nějaká kontrola, což oni mají nějaké právo prej, no tak to jsou potom veliké pálky a exekuce, já nevím, co ještě. Jedině, když ten člověk prokáže, že nemá ani anténu, ani v celém bytě nebo domě televizní přijímač, tak nemusí poplatky platit. Dokud se toto nestane, tedy především realisticky, nezmění se vláda, tak česká televize bude neustále lhát a lhát a lhát a manipulovat a manipulovat. A já jsem velice smutný z toho, že do této řady těch manipulativních pro bruselských, pro amerických televizí jako je česká televize Nova Prima. Prima je ve zpravodajství totálně ztracená, protože o CNN se všeobecně ví, že jsou to největší manipulátoři na světě spolu s BBC. A teď ovládla CNN spravodajství Primy, takže to je taky protilidová stanice. Takže do této řady se zařadila i televize Barandov. Já se vážení přátelé dostal tip, konkrétně mi to zavolal Tomio, abych se podíval na jeho arénu, kterou absolvoval se soukupem. A já jsem se nestačil divit. Zatímco všichni sluníčkářství, deboblok, demoblokoví a socanští hosté mohli mluvit, jak chtěli. A dokonce ten šašek Hilšer, Skákal do řeči všem v ostatním a vykecával si ty svoje kraviny, tak Tomio Okamura nemohl říct jednu souvislou větu, aniž by mu do toho soukup neskočil. Já se vám musím přiznat, že jsem to vydržel 10 minut, maximálně 12 minut, a pak jsem to vypnul, protože se mi v žilách vařila krev. Takže, zatímco zpočátku to vypadalo, že televize Barandov, jediná televize na našem přeloplošná na našem, v tom našem spektru bude trochu říkat pravdu, tak teď pan Soukup otočilo 180 stupňů. Naprosto. On nenávidí prezidenta Zemana proto, že od něj odešel. On nenávidí Andreje Babiše a on se teď přiklání k demoblo. Je to jeho labutí píseň. A kdybych měl použít slavný název knihy skvělého spisovatele, tak bych řekl, že komu, pane soukupe, komu zvoní hrana, jak to napsal kdysi Ernst Hemingway. Tak. Další telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia. Přeju dodatečně vše nejlepší, hlavně zdraví. To je to nejdůležitější našemu svátku. Uh, já jsem sobotu měl pracovní, takže jsem ani vůbec nepodstřeh, že bylo Vladimíra. Ale uh, chci tady říct o tom soukupovi, taky teď jste mi to. Já jsem mu nikdy teda nevěřil. To mi mu věří, nebo věřil. V začátku já jsem vždycky u soukupa měl nějaký blok, nevím proč, měl, měl jsem to od začátku. A uh, ještě co mě mrzí na tom, jak jsme se bavili před o tom Turecku, tom největším agresorovi v dnešní době. Ano, ano, ano. Tak tam jsme zapomněli zmínit ještě ty v té kurdské oblasti, že vlastně tam jsou vyslání džihadisté, který jim pálí a zapalují zemědělské pole. Ano, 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 úrodu. Tam převážně úrodu, protože tam převážně žijí z té úrody, ze zemědělství. No jistě. A a tam je ten samý důvod jako v tom Dohansku, v Hansku teďko jo. Ano, je to taky genocida, ano, je, je to, to, tak? Je to takhle prostě všecko daný a vše, za všechno vlastně může Turecko a nikdo, ani na to, ani Evropská unie, všichni k tomu mlčí a ba naopak ještě podporují Turecko. Takže je to opravdu šílený stav a nevidím to moc dobře tady s náma, no, tak... Naděje umírá v poslední, a přeju hodně zdraví a skvělý pořady, a souhlasím s tím uh, posledním předvolajícím. Uh, opravdu skvělé rádio a, a budeme se těšit na další a další pořady s váma. Děkuji moc. Díky, za díky, Pipo. Děkuji a děkuji za přání. Také, no. Naschle. E, jenom k tomu Erdoganovi, prosím vás, takhle přesně se choval svět při nástupu Adolfa Hitlera. Těch ekvivalentů, tedy podobností, je tam hodně moc. Za prvé, Německo předválečné mělo 80 milionů obyvatel. Mělo, bylo schopno postavit ohromnou armádu. Turecko má přes 80 milionů obyvatel. Má druhou největší armádu po američanech v NATO. Hitler ve svém díle Mein Kampf, který psal ve vězení, tak se netajil svým expanzními choutkami po životním prostoru pro německý národ. Lebensraum tomu říkal. Recep Erdogan se ve svých projevech vůbec netají a ve svých článcích touhou obnovit opět ohromnou osmanskou říši a jak on sám říká, od Baltu po Černé moře. To znamená, že on chce to též, co měl kdysi největší ze sultánů to byl Sulejman. A stejně tak jako tehdy, před druhou světovou válkou, tehdejší spojené národy, předchůdce Organizace spojených národů, nedělalo vůbec nic proti Hitlerovi a šli mu na ruku, aby ho jenom pro Boha nenaštvali. To je jedna věc. A druhá věc. Protože tam měli ekonomické zájmy tak proto Evropská unie, především Německo, nedělá proti Erdoganovi taky vůbec nic, a to ze dvou důvodů. Musíme si uvědomit, že Německo má velmi mnoho fabrik v Turecku kvůli pracovní levné pracovní síle. To je jeden důvod, proč nic nedělá Merklová. A druhý důvod. Od 50. let se hrnuli Turci za prací do Německa. Ta první generace těch Turků tak ta se chovala slušně, ta pracovala, nějak se jako muslimové neprojevovali. Druhá generace už byla horší, třetí generace, tak to jsou, to je to tvrdé jádro. Má jich tam tři a půl, možná čtyři a půl milionů. A to je ohromné množství lidí i v 80 milionovém národě. A jsou agresivní a nejsou takový podělánkové, jako jsou ty eh, původní Němci. Vůbec původní Evropané se už odnaučili bojovat. Chlapy už nejsou chlapy, to jsou poserové. Neuměj se prát. Nechaj si namlátit od kohokoliv i od ženské. A to je ten druhý důvod. Umíte si představit, co by ti Turci udělali, a navíc muslimové, co by udělali v Německu, za Zabraigl. Víte, kolik by hořelo ulic, kolik by hořelo měst, kdyby se. Německo postavilo proti agresi Turecka. Nejenom, že by přišlo o peníze Německo z těch fabrik, které tam mají, ale ono by přišlo i o ta města. Protože 3 miliony až 4 miliony lidí, když jeden teda ten muslim, agresivní muslim, vydá za 10, 20 podělaných Evropanů, to by byla tragédie pro Německo. A tak se bude ustupovat, ustupovat Erdoganovi, až nakonec Erdogan přes ty svoje lidi násilím převezme i to Německo. Přesně tak, jako Hitler udělal s Rakouskem. Taky tam těch Němců a Rakušanů, kteří byli pro Hitlerismus, pro nacistišti, nebylo moc, bylo jich pár. Vtrhli tam a podělení Rakošáci ho vítali masově na všech náměstích, kudy projížděli Němci. No ostatně stejně jako sudeťáci tady u nás. Takže takhle asi. Tak, vážení přátelé, ještě je... tady je otázek dost, ale já jsem se zakecal, já se to omlouvám. Takže já se s vámi pro dnešek kloučím na ty otázky, když tak odpovím odpovím, nebo na ty SMSky odpovím SMSkama. A teď, než předám vysílání dalšímu studiu soborného rádia, tak vám ještě něco přečtu. Je to něco nádherného. Po dlouhé době, to mi přišlo, po dlouhé době jsem zase utíkal před revizorem. Nejdřív přímo v busu, pak mě ještě chvíli naháněl i s kolegou po venku až mě nakonec i za asistence hlídky městské policie chytil. A musím říct, že ho dost naštvalo, že mám platnou jízdenku. Ale zuřit začal teprve ve chvíli, když jsem mu řekl, že se celou dobu pouze snažím udržovat předepsaný bezpečný dvoumetrový odstup. Takže to bylo vtipné a trochu humoru na závěr. Ode mě je to opravdu všechno. Já se s vámi loučím, vážení přátelé, a přeji vám dobrou noc.